Teplé světlo svíček, strom, hvězda, zvonek, rolničky, adventní věnec na dveřích nebo na stole. Někdo si výzdobu vytvoří doma sám, jiný dá důvěru odborníkům. Letos je trendem bílostříbrná kombinace. Nejradši mám svíčky a samozřejmě ty vánoční drobnosti, které zdobí každý byt, protože prostě já Vánoce miluju. Spoustu věcí děláme vlastně sami, děláme dekorace nebo máme dodavatele, máme, já nevím, řeknu báječnou paní perníkářku, máme švadlenky, takže spoustu věcí jsme zase dokázali doplnit v tomto jaksi duchu. Himelí, původně čarovná rostlina Keltů. Výmluvný je jeho překlad do kelštiny, vše uzdravující. Používali jej jako protijed a léčili s ním i válečná zranění. Stalo se symbolem míru a štěstí. Aby himelí přineslo štěstí, mělo by být darováno. České rodiny se bez himelí nedokážou představit Vánoce a někteří se pod ním také moc rádi líbají. Polibek pod himelím přináší plodnost a lásku až do příštích Vánoc. Maximálně 26 lidí na hodinu, to je počet lidí, který se může letos v rozsáhlém prostoru mlýna najednou pohybovat. Fungují na základě rezervačního systému. Nedokážeme ovlivnit, kdo z ulice přijde nebo nepřijde, takže moje dcera přišla na báječný nápad, že máme rezervační systém, protože můžeme uvítat pouze určitý počet zákazníků, tak je uvítáme na hodinu a vlastně, aby jsme splnili ten počet, tak dole máme mého muže, který se toho ujal a hlídá, aby vlastně ten počet nebyl přesáhnut a aby jsme splnili všechno, co splnit máme. My jsme nebyli zavřený a neměli jsme žádnou výluku, ale všichni si mysleli, že jsme zavřený, takže prakticky jsme mohli na 3 týdny zavřít a nemuseli jsme tu být, že fakt chodilo hrozně málo lidí. Znát to samozřejmě je, protože my jsme přišli vlastně o celé jarní prodeje, přišli jsme částečně o letní sezónu. Hana Bozděchová, Kralupy TV.